Zdravím vás všechny Minecrafťáky a kteří se na nás koukají. Já se tady měřím FPSka a dneska, jak už jste pozvali z názvu videa a z toho, jak to tu vypadá, nahráváme Skyblock. A je to se mnou Spiker.cz, který nám nahrává, s náma nahrává, teda vy. Čau lidi. Takže jinak asi bych si měl dopředu mluvit, že zvuk slyším šumění za pozadí, nevím, ještě to upravím, pohledu se s kodlikama a s audiem, ale to teď nebudem řešit, budeme si pěkně zapařit, já koukám, že mám lagy, nevím z jakého důvodu. Šumějko. Ten fraps mi zamkl FPS na 30, těle. To jsem nechtěl. To jsem jako. No, tak my se na to vrhneme, zhruba tady ty videa by mohly mít půl hodinky. Takže jinak my jsme se tady asi hodinu připravili, spadlo ti dřevo. Ty vole, já jsem to viděl. Nejen. Ne, jo, dobře, myslím, že to bylo to takový. Nám krásně hraje v pozadí hudba. Jaká? Asi není slyšet. Já slyším hudbu. Jak upozorňuji, že pokud budeme padat, tak podobně, tak se budeme portovat taky hovat věci, které jako ne, samozřejmě, když to nebude zásadní. Mám stapling. Já jsem něco chtěl říct, ale nevím co, tak. Takže jsi pro, že natočíš terárku. To už lidi víš, jo. Jinak asi už je vám jasný, že už mám jednou sedmičku, jupi. Já jsem to říkal, no, ve videu. Tak jo, jdem na to. Ještě tamhle jeden. Ty, ale těch 30 FPS jak mě docela štve, proč to není víc? Proč mi to zamklo ty FPSka takhle trafí? Pak musíme se dostat na ten písečnej. No ještě ne, ještě máme dost času. Máme no. Už udělat až ještě. Já teda udělat ty... ...tle. Ty vole, teď jsem si mám dobře zkontrolovat. Je, já mám hlínu. Končorknu hlínu. Aha. Mě to je jedno. Myslím, že tam ten slaplink není danej nejlíp. Není no. Jinak asi velmi jasný důvod, proč Spiker natáčí. Ale... Co? Ty jsi všechno počkoroval, tak Pacha, máš ten no jo. Pacha, no mám, u ní. První experiment, ne, přijtaj tam. Kaš? Ne, dobrý, když to rozbiješ, tak by to mělo být ready up, protože to stejně nepoteče dál, že jo? Takhle to, ale smete, ne, nesmete vlastně, jo, dobrý, ale by tě ta první nabrala láva. Čekaj, já to vyzkouším. To je mor na hlas. Crafting bed. Ty FPSka mě štvou. Je crafting bench. Mám si kač. Hele, du, a láva na tvoji. To jo. Musíš bejt. Jinak důvod, proč se nám nenatáčí Crescendo BMX je ten. Ne, Crescendo. Že je troller a... No, ne, tak je nevím. To jasný, no. Já se bojím, ono točeno. Zvlášť teďka tady není a rozhodně jsme na veřejném TSku, takže by to mohlo dělat problém, protože jak jsem přišel na tu Windows 7, tak toto. Jinak mám natočeno i polovinu Call of Duty. Stalo se to, že jsem natáčel, pak najednou na TSku přišel Spiker.cz a já jsem si to hodil na to, na lištu a bych vypl ten rychle TSko, ale prostě přestal mi nahrávat fraps, takže uprostřed mi se tam sem. Takže se tam asi nějakým způsobem dopravím doprostřed tím, se budu dál pokračovat v nahrávání, nebudu to složitě předělávat. Video čekejte zítra. Teda tohle z toho ještě dneska, ale zítra, či ve středu čekejte. Ten, jo. Co to robíš, Pepíku? Jsem to udělal tak. Jo, takhle, to je to. Je to takový akčnější, ale furt to padá do lávy. Jo. Akčnější. Ty do mě, vole. Já půjdu sem. To bych chtěl něco udělat. Já dělat. Já víš co, budu to brát, když to poletí třeba špatným směrem. Tak. Holy excrement. Proč mi ten kamen, dřevěný klumbáček, kde jsi kamenej? Tak jo, no. Jak na to koukal. Tyhle to je FP... Oh shit, motherfucker. Hele, takhle je to taky pro. Ale když spadnu, tak spadnu dolů, že jo? Já to tady zkusím zatím changeovat. Já už vím. Oh shit. Budeš mi předávat cobblestone. Holy excrement. To jsme jako jedný tý. Fuck.
Dáme to jinak. Jinak hlídám čas, takže vůbec se nemusíš o to starat. Dáme, vždycky dáme půl hodinky na ten Skype. Potřebuju cobblestone. Počkej. Jo, a dávě ten cobblestone i pod to dřív. Jo, ty už to děláš, jo. No právě. Onem, Berto. Máš to. Tady celý pod to, pak to celý rozebereme. Po. A takhle jak to dělám, já celý to rozebereme, je to. Pak tam jenom dáme, necháme někde tu hlínu, takovou tu, takovou tu pro hlínu. Tak. Já se takhle přesunu. Shit, fuck. Škoda, jak Sotaj, ten se tak strašně těšil na tu Call of Duty a... Kdo? Sotaj, CZ. Sotaj, jo. Náš pro fanoušek. Takže jsou ty zvuky v tom Minecraftu slyšet dostatečně, ale bych řekl, že jo, zase to nebudem přehánět, že jo. Další varku cobblestone víc. No jako on jich zase tak z těch cobblestone není. Kolik? Holy shit, jsem vrtající muž. No já ti ještě tak dám tady kruka. Nice, hlavně do mě nestrkej. To bych nedopadl hezky. Zvlášť to, co říká náš popisek videa, ne? Popisek při tady tom videu. Jak? Já jsem tam napsal takový... Je to velice veliká sranda, zvlášť když se Ruiz Mikey nebo Spiker prolítnou. Jasný, je na tom to nejlepší, že? Ne, asi, když se tu proletíš, ale v singlu je to lepší, když se proletíš, protože automaticky to se spawneš, ale v multiplayeru se naspawníš plně blbě. No jo, ale zase v singlu to nikdo neví. Jak to děláš? Děláš to i pod tím. Jo, neboj, to udělám. Fuck, já jsem tam skočil. Jak se dostanu nahoru, baby? Ahoj. Tak dobře. Hop, ne, hop. možná by bylo dobrý, kdybys to natáčel i to. Kdyby jsme to dali double points. Víš co, jsem dali dvě kamery. To by bylo dobrý, umíš to tak udělat nějak. V sedmičce, v Camtasii je to jde úplně luxusně, ale já ji nemám, nemám jenom Windows Live Movie. Tak víš, to by ale nebylo špatný, že prostě ty bys měl tu hlavně a já bych byl třeba někde vpravo dole, víš co? Ne, no zrovna vpravo dole ne, spíš levo dole, protože tam je to prázdný, že jo? No tak levo dole, no. Takový jakože menší obraz, co to bylo fajný, no? Takový mini. Budu mini. Tady i přes ten, přes X-Split, jestli víš, jak natáčím Minecraft, ten X-Split, jau, to bylo. To vypleskalo. Jak má X-Split ten Minecraft a přes to natáčí, jestli víš. Jo, no, já vím. K tomu se dají nastavit krásně ty, ale přes X-Split se nedá natáčet, ale to je na live streamy. Jo, vlastně jo, už vím. Jo. Jinak tady to bude takový spíš kecací, pokud tak na to koukám. Dobrý. Námistře. Co tam zhynul? Jej, kámo. Budu se opět vydat. A když řekla zaspadnu, tak aspoň spadnu do měkkýho. No, smrt. A já už mám po dvou. Po dvou. A furt se mi to uložilo na těch... Oh shit, šel jsem vlhu páčovku. Lo, si udělej novej, ne? Ještě mám ten kamenej. Ten můj? Já si tě ho rozbiju. Já jsem udělal pravinu. Jinak rozhodně se těšíme, až budeme to mít zombíky, protože ze zombíku jak vidíme už padá železo. A jo, přes. Budeme mít železný krumpáče, další. To je paráda. Ty, bakety, kyblíky. Bakety. Uj, ty já jsem se lekl. Ty jsi jenom zachránil, kámo. Koblost. A vím, já jsem takovej Superman. ty jsi tak non Superman. To jo. Cobblestone. Junkation. Teď jsem to úplně jumpnul, tyjo. Ty na 14. Teď to bylo pro. už začíná být noc. Já se bojím. Čeho? Zombíku. Ty tady ještě se nemůžu spanout až 24 debaků. A co jako? Už se nemůžu bát jako. Ty se zbál mě. Co to děláš? No snažím se tady udělat nějaký takový pokuček. Jo, jsem pro. Kolik to, jak kolika uděláme to vrství? Těch vrstev cobblestone. Já podle mě by stačily tak... Nebo tři na tu základní a dvě potom na ty ostatní. Až se to bude rozvětovat. Víš co, to tři, to jako, aby to bylo takový pro. Takže to chci udělat ve stylu lítajícího ostrova. Že budou lítat normálně, tam budou ty různý. Vody tam budou lítat a bude to jako velký lítající ten. Jestli jste někdo viděl, to teď mi nenapadá žádný film. Jo, jestli jste viděli Minecraftáku, ten...
záznam z toho z Crazy Craftu, tak tam si udělal house, ten byl fakt pro. Ten byl tam stůl, kterým se to postaví. Tak já už mám skoro půl staku toho, cobblestone. A máme ještě hromadu času. Jinak pravidla, nebo to, co tady máme udělat, bude v popisku videa, já si nebudu s tím tady to nebudu vyjmenovávat, rozhodně to ani nebudu překládat. A to vám víte co. Takže asi tak. Jinak první díl rozhodně cobblestone. Dbávat nebudeme. Hej. Máš pěkně silnou várku teďka. Hustě, 41. Ne, spadla mi hlína v půck. To je jedno, jedno nevadí, stejně ono jí pak bude až. Teď mi vydal avas. Mám rád. Ahoj. Už bychom mohli tamhle tý. Ne, to je daleko. Když si to myslíš? Já to vím. Oh shit. Jinak tady to video budu renderovat přes Life Movie Maker, když to budou nějaký let's play, nebude to nutný nějakou způsobem připravo, tak to prostě jenom flak, bude Life Movie Maker a čus. Počkej, aby jsme selektovali. Čeho se slekl? No že to, že musíme tady nechat nějakou tu, nějaký ten blok trávy. Jo, tady ještě. Ne, no. Tak já vyměním tohle. Nech třeba tamhle stůl, tady stůl, ne, tady na to, kde stojím, a... tady tu nech. To je taková nízko, a pak ji naveď až tam dole, tam děláme třeba zahrádku malinkou, prozatím. To prosakuje. Stane se. To většinou prosakuje. No. Uj. Ty veř na tom, co jsem říkal, bys nechal. Nechám. Au, vypleská mě láva. Necháme. Hír šel. Aha, tady je. Bacha, letí tam za tebou cobblestone. Vezmi si přes ten roh. Já nevím, co... Takhle přes ten roh si ho vezmi. Jump, jo, vidím, vidím. Vyskoč, ty vole. Já jsem retard. Minecraft. Já bych rád vyskočil. Au. Sorry. Dneska je. Tak, já už tady začnu. Jinak co bych mohl říct ještě, takže od Spikera se těšit, až budu mít new computer, bude mít, tak bude natáčet Let's Play. Co jsem se říkat? Jsi říkal, ale já to chci říct ještě jednou. Ale já ne. Tak co jako? Tak. Jinak je mě asi docela proslyšet. Že... Oh shit. Tak. Myslím, že tím, jestli tam jsou zombíci. Kde? Na tamtom ostrově. Není, když tam žádný nejsou právě. Není. Oh, teď mi to pěkně. Uá! Tak teď co jsem... Na, mistře. Tanke. Už bychom mohli dělat cestu tam, k tomu. Potom, až to tady vyplním. Už to vyplnili. No ještě ne právě. Tak to jo. Hop, hop. Ty vole, proč já když to zaznamuju já, tak proč to nestavím já taky? Já nevím, to je taky pravda no. Takhle to je z toho, takhle tam vidí jenom jako kutám. To je docela na hovno, ale... To jo, no to mi nedošlo. Jsi špatný natáčeč. Ty jsi špatný natáčeč, ty kašpár. Já natáčím. Ne, ty nenatáčíš videa z terárie. Co to? No to jo, ale to, tam, hej, co to je? Vidíš to? Já tam nic nevidím. No já tam dám ten cobblestone a pak hnedka zmizí, už nezmizel, ale. Low připojení k internetu. Strom. Je, já sám. Jo, jen až schozí, vole. Tak ty taky nápad to tam dávat, že jo? Ty jsi to tam dal. Já to tam nedal, ty. To jo. Pojď si probuji. Jakej drsný. Hele. Dobrý. Tak. Co to tak. Je? Co to je? Najednou jsem zvýšil FPS a to taky plynu. Já mám jablíčko a ty ne. A pak se mi to zvýšilo, to jako když je to zrychlený, ty vole. To je 60 FPS, úplně zrychlený, jako prase. 60. Wow, pojď sem můj slapling. Wow. To je, já už myslím, že jsi proletěl, ne? Ne, dobrý, já jsem pro. Já potřebuju to, ale... Moje jablíčko. Stík. Čelo hoře trošičku nic. To. Ale už mám přes laplingy. Čači. Čači. Už bychom mohli dělat cestu tam, ještě tady to vyplním. Hele, tady je to dřevo, jo, asi vy. Ano. Aho, asi vy to vy. Já to. Klasik dřevo, vrazím ho sem tohle.
Jo. Tyhle, tohle... Mě spadla hlína. Stane se. Jsem to chtěl, jo. Cobblestone, uvnitř. Hele, koukej. Lo. Já nemám. Už začneme sledit cestu teda, bič. Ne, ještě ne. Oh, už tam udělal ten dvojitej ten, nebo co? Ještě nejde tam jenom jedno tenej? No právě ne. Jo takhle, tak to jsem nevěděl. No to si nevěděl. Tak to rozbombarduju. Jo. Ale tam je hlína. Ty jsi se prolet. Ne, se... žiju. I'm alive. Ty jsi... Dobře, já už jsem... Tady jsem ještě. Počkej, no, jakž tak. A už já ji navedu sem, takhle. Teď jsem se hodně malem dobře proletěl. Ne, počkej, když jsi říkal, že... Zastřel mě. To jsem udělal ty. Nic, to bys nepochopil. Hej. Co děláš? Jak se asi dostávám nahoru teďka ty ve menu? Oh shit, ne. A stejně to spadlo, ne, protože jsem to rozbil a ono to... Ty... Šuli, to je ten propec. Počkej, tohle... Dobrý. Fuj, já už musel říct, ty vole, dobrý. Co jsem to chtěl, jo, to byl jsem. Nami, ňami. Děláme to takhle a pak to snížíme na tady tu úroveň, co ty na to? Co? Tady to, tady se koukni. Já už tam dělám druhou vrstvu. Kde? No, tady? No, takhle to necháme, jako zahrádku takovou. Zahrádku. Já bych furt zahrádkoval. Wow, holy shit. Já radši dám ten stack hlíny do bedny. No, no to bys... Ty vole troller. Jak se tam asi mám jinak dostat, ne? Tak si udělej jinou cestu, počkej, fuck. Kdyby. Tak já si tady udělám cestu tady. Holy shit. Ale to potřebuji obost. Trošičku. A já za chvilku pojdu na hlad. Nestrkej do mě. Já do tebe nestrkám, já tady jenom stojím. Ne, tak to je asi herobrain stáva, ne? Ne, asi. Kouky. Tak jako určitě. Určitě. Hele, ono to spadlo dolů. No teď jsem to chtěl říct. Můj kop. Holy shit, teď bych to trošku rozbil. Kopej. Jsem si udělal dva kamenný krumpáče a ty ne. Já mám taky 8. Kamenný krumpáčů, jo. Ne, kecám, mám jenom jeden. No tak nevíš, vole, mám jich víc než ty. Ne. Jo, tak dělej. Tak čekej. Tak a jdu si udělat taky druhý. Je, ono se už rozsvicuje, teda, ne, rozsvicuje. Špatné slovo. Tak, mám dva krumpáče a ty ne. Já, dva krumpáče. No ale máš je víc rozseklý než já. To jo. Jo. Prta šišky. Fůj, mám jsem to rozbil. Bude to udělat ten generátor. Čum, jo. Nevíš, co by bylo dobrý, kdyby jsme měli ten. Když vlastně to je blbost. Ale jo, vlastně jo. Sakra, schořel. Kdyby jsme měli tady ten, ještě rovnou ten. Knickpack. Koho? Tak jo. I když nevím, co bychom si tady tak postavili. No, kdo ze zombíků padá železo, ne? Tak, no, tak já nesu ze železa. I když by to bylo skoro všechno. Já myslím, už tamhle to je poslední ta... Ne, vlastně, ta... oni už tam prostě dole, ale myslím jako poslední taková ta... Tamhle, víš? Já vidím. Takže... Hop. To znamená, že už to můžeme vzít do kyblíku a přinést to. Co? To už můžeme rozbít ten... Se to můžeme... rozbijem, tak to už to jsou vypatrané tady to. No. No jsou no, takže já už to rozbombím. A jo no. Tu lávu vezmu a ji strčím. Počkej, to rozboráme. Já se s tím nebudem mazlit. Ale tady to ještě není dodělaný. Dobrý, tady z toho, když to rozbijem, tak z toho bude dostatek. Rozbít? Jo, takhle. A tam dáš teda vodu. Počkej, to jsme ještě neskončili. Ne. To udělám takhle, protože jsme všichni strašně šikovní. Z Minecraft Warfanů. To jo. To vypadá epicky, ale... Ne, asi. A nic. Tak jsem mohl vyčůrat. Ne, asi. Ví to, než by to dopadlo, tak už bys... Nevstal by se z toho obsidian. No. To je obsidian. Šlutej. Ne, yellow asi. Obsidian. He. Yellowstone. Hej, musíš mi strkat. Hej, co? Se to říká.
dělám. Tohle taky to rozbít ještě. Jasně, jsi chtěl jen dvě vrstvy nebo tři? Ne, dvě. Tak jo, nebudeme zbytečně to utrácet. Hej, cobblestone. To úplně stačí. Jasně. A mě, au. Co to bylo? Nevím. Au, jo, aha, já mám hlad. Aha, tak to řeknu, ne. Já už tak. Jsem si myslel, fuck. Hell brain. Já už jsem se lek, tyho, že mě tady někdo zmučí zaživ a to hru. Nasilňuje. Fujky. Neviditelný Herobrine, au. Herobrine, everybody. Už děláš cestu, jo? Ne, to jsi tam dal ty. To kecáš, tohle jsem tady nedal. Au. Lol. Co au. Tak, neumřeš, tady není ten. Ne, není hard. Yes. Tyva, ten to tam udělá... v té lávě radši dávat nebudu. Uděláme dvojitou, nebo normálně jedno. Já jsem, nic mi zdá, že to je moc vysoko. Mě to ne, je dobrý, na... aspoň nebudeme muset to, když se nebudeme muset pod to, aby to všechno napadlo na jeden blok přece. Ten, pravda, no. Já to začnu. 3x3 bloků. Ty, já jsem si myslel, že už letíš. Já jsem... Stejně tam to je zbytečný, i když měl... Jo, podle mě to uděláme až tam, aby... A jo, vlastně. Ta netrbrána nedělala hluk, nedělala bordel. To no právě. Ne, mám rád, když netrbrána furt dělá. Tak, fajn. Jak dlouho nahráváme? Hej. Co? Vidíte, jak dlouho nahráváme? 20 něco minut. Dobrý. Ještě dojdem tam a... Co to je? Jo, koupil jsem dít. Ty vole, proč já jsem... Ale chtěl by to no, ještě... Počkej, ještě nějaký ne, budeme muset nechat to, vrať mi ho. No vlastně jo. Tohle. Co tam bylo? Vleješ mi na hlavu koblsto. Ne. Bacha vole, strčil zvně. Já jsem ti dva ukrad. Tady máš dva ještě, vole. Stane se. Hop. To se mi líbí. Tohle se mi líbí. Jo, tady určitě budeme chtět... já se jdu proletět. Já se tady dám krumpáče svoje. Moje krumpáče. A jdu se proletět. Koukej, musíš to dát to, zaber to, jak jdu skákat. Dívej se na mě. Tak jo, já udělám i takový Páně, etický záběr. Do ksichtu. Takže, ty, tvoje. Ahoj. Oh. Jak letí no ta teďka, už jsi zmizel. Well out the world. Tak dobrý, tak mi už nemám dát. To bylo epické. Byla perlička na dort. Perlička na dortu. Ale co mám... Zase dělám na hovnu určitě. Hej, protože já mám napad. Jo, jsem pro. Tohle umím já. Tak jo. Můžeš si to myslet. No to je zraje těch fajírků. Ani, jenom já. Fuj, má jsem skočil do té hlavy. Tak, už jsem to udělal pro. Uhni, troller. Troller. Tak to bude 25 minut, co nahráváme. Z toho 15 minut bylo zabráno, jak si kopal cobblestone a já jsem tam dělal nějaký šaškarny. Co na? Chytej ten cobblestone. Ty vole, mám spad dolů. Já jsem to vypočítal, nebo možná. To jo. Čekaj, já jsem budu ničetit. Ale víc. To nám toho vydrží co nejvíc. Ty vole, je tam zase, jo, je tam zasazený. Už jsem si myslel, jak to tam není zasazený, jak budu na tebe křičet. Fucky, já jsem měl... Co? Dammit, nic. Já jsem vlastně uchyl. No mám blbě. Ne, to bude takhle, co je? Beru si krumpáč, jsem si ho nevzal. Tak to seš pěkný to. Tvo, lol. A už zase kopu. No tak. Tak to je hodně velký, velice zhulený, ty vole. Hej, my tak to máme ale na křivom, to je jedno. A jedno, o jednu kostku. Ty vole, no, ují, teď jsem se malé dobře proletěl. Fuck, damn. Hle, to je dobrý, že to je na tom bedroku.
Ne, asi, to právě jsem to takhle vymyslel, ne? To jsi vychytal, no? Jsem udělal schválně, tyhle. Ne, já si to takhle dělám furt, tyhle, než mi mě, dám ti kopačku na prsa. Ale dělej, pojď se prdí. Co dělá? Kopačka, hoďu! Ninja! Hej, cože? Ty máš? No, já jsem ti dal kritikal. Víš, by to bylo k ničemu. Jo, počkej, co dělám? Já tady máš oblastou. Jo, jo. Je voda. To je dobrý, kam já jsem na tou vodu a přitom mi to ubírá vzduch. Tak to je dobře pro. Já tam jde vidět. Co děláš? To bylo silně uděláme, nebezpečný. Když ti uděláme to, když ti uděláme, že to zaberu i já. Ať je to víc pro. Já to zatím dělám takhle. Víte jo, zatím takhle, takhle se mi to líbí, takhle to nechám, takhle to dobře nadizajnované. Co? Tohle jo. No. Jo, vlastně jo. To je epický. Počkej, já už vím, stoupni, běž pryč. Ať to nějak využijem. No jo, tak... To je trapný. Mhm, to vlastně bude padat úplně někam dost... Pí. Au, on mi to dal fakt. Sprint. Ne, počkej, takhle by to nedělalo světlo, ale my chceme světlo, že? Jo. Budíš světlo. Máme to takhle. Už tam skoro jsme ještě tak 1000 bloků. Dobře. 1000 bloků? To dřív budeme tyhle na pevný zemi. Tyhle. Jo no. Tak. Hele, koukej, máme lítající to, pokrývku k toho. Pokrývku. Hej. To je prostě, pro. Vypadá to je dost ohavně, ale tak budíš. No, tak už to pomličku budeme ukončovat. Jo. Hele, takový žalící prkno. Ale tam bych chtěl dát nějaký třeba crafting, ale z takovýho, víš co? Ne, asi. Tak kuchyňská líp. Ale se začne hořet, že jo, když je pod tím ta láva. Se to upeče, tyjo, na tom. Bych teďka, há moje nohy, já. To tam bylo. Počkej, já chci taky ještě kovo s tom. Jenom já. Pomoc! Jsem, dobrý. Jsi mrtvý. Jsem mrtvý. Tam dá i vyskočit, to je dobrý. Ne, asi právě jsem jako dobře nadizajnoval. To jo. No tak dneska se dostaneme k tomu a příští díl začneme tím, jak to spadne na toto. Ne, asi ne. Úplně epic fail. Eva. Kolik máš kobostounů? Dva. Já se jdu proletět. Máš pravdu, že jsem se měl vyčůrat. Jako bych to neříkal. No jo, tak jsme chtěli natáčet asi o dvě hodiny předtím, že jo, kdybych nemusel jít papat. Já jsem teďka přišel na to, jak to asi udělám. Uf, chtěl by to se nejdřív ukončit. Třeba dělej koupej ten cobblestone, ať tam jsme. To je podílek. Myslím, že to takhle bude i růsta tráva, ne? Cože? To tak má být. Nic, to byl jenom takový můj pokus. O, pěkně teda. Jdu kopnout zase, to je tak pohavná práce. Pak budem kopat ten cobblestone offscreen, ne? Tak tady zbytečně. Jo, až příště přijdou, tak už to budeme tak tři. Taky. Kdo přijde? Já se jdu teďka prolítnout. Pro. Tyhle já... Ježiš, ti čeru cobblestone. Lol, bedna se bugla. A jo. Ne. Tyhle, ty bych to pak krásně nahrál, tyhle, no škoda. Oh shit. Asi budu potřebovat polo. Počkej, já se tam možná dostanu. Fuck, teď jsem tam skoro byl. To bych chtěl na to tu češtinu, rojsmejky. Zaučil do sraček. Ale ono už to nejde o té verze, jak tam přibyla čeština, víš co? Jedné jiničky. A jo, vlastně. Co tam vůbec je? Je to 30 tak. Minut. Ono tam je právě... Ty vole, jsem tam skoro byl, asi to budu potřebovat port. Tak já tě portnu do lávy. Já počkám na pochvata. Jo, dobrý, už tam jsem. Škoda. Tak mi děláte zpět. Race minimapa, kdybyste neviděli, to se asi budu vypínat. Proč? Už tady to, tady k čemu mi je race minimapa na Skyblocku?
pravda. Lol, jak to úplně prosvítí, ne? To je úplně luxusní, hej, úplně jak lavová lampa. To se mi líbí. Lavová lampa, ty klasi. No, oho. Tak už to budeme pomaličku ukončovat. Krásný západ slunce. Natěžeš je cobblestone. Já ho mám málo. Tyho, to se to najednou rozsvítí, ne? No tak ono to je braný jako blok pro to světlo. To je škoda. Tyve, ještě tak 20, 30 cobblestone. Aby to nebylo na půl. Když tak to ukončím a příští díl začneme tím, jak ten písek na to to svítí a já vždycky jdu. A ty vždycky, když odkopáš, tak se mi rozsvítí ruka, hej. Ne, asi. To je úplně hustý, hej. Víš, co bych mohli udělat? Ale jo, pravda. A velice rychle si pochopil. A teď počkej, pojď mě zabrat, já jdu zase jumpnout. Ale buď tam tu, soubně si na tohle, soubně si na tohle. Tady na to si, a pojď mě to zase. Kde? Oh fuck, a ne, kde tam je? Ne, počkej, já udělám. No, počkej. Hui! Kam padáš? To byla tečka. Už tam není. Teď jsem tam balem spadl i já. Do prdele. Já jsem nechtěl říct. Měl jsem chtěl říct do pytel. Jo, jsem tady, dobře, já jsem pro. A na třetí pokus. Magor! Fuj. Mám mi to už hodilo zadek. Hej, jdem na negra. Jdem na negra. A pas s negrem. Volíma pěstma. Ne s cigánem, pojď jako, že se vdubí s cigánem nějakým. Au, kámo. Tu s čornu. Oh, vol, tam je creeper. Pojď sem! Tak mě kouká, ne? Ty na ně budeš koukat. A když se na tebe kouknu já, tak se nasereš, co? Ale hlavně, že ty můžeš na mě můžeš koukat. Ne, já jsem na tebe nekoukal! Nekoukal jsem. Ty vole, tady no. To docela neproudělaný, sakra. Pan ten debil. Tak nic. Já že zdrhám. A na tom ostrůvku lítajícím je Creeperson. Creeperson. Hui! Co je? Co je? Fuck? Trošku bůček, ne? Co si odkopeneš i ten blok pod tím? To se... je, tam se vytvořil stone. Stone? Hi! Stone! Lol, ten stone tam. Taký podivný, ne? Vítej, to jde úplně v podě. Ne, počkej, já už vím, počkej. Já si vemu... můj pickaxe. Holy shit, já tam udělal díru. Ty vole. Půl padá. Co děláš? No, já nic, pacha. Uní. Tak budeme prostě tady kopat. No. Já nevím, jak to je udělaný tady. Takže... Tady, když koupu ten nasráč. Jo, aha, čum. On no, dobrý. To už nejde ani tady. To je tou vodou. No tak to je v prdeli. Ale tady to funguje, čů? Vidíš? Jo, tady vše taky funguje. Pecka. Tohle se bychom měli řešit, ale mimo záznam. A je, no. Uvidí diváci, jak jsme vynalézaví hošani. Ty kostivci mě tam znervózní. Ale já jsem ti asi donul ten. Těch kostivců. Já si jdu dělat meč, až mě zabij. Hačo? Já. Cipe šulin, já je zabiju. Spadl. Já si jdu udělat meč. Ten šíp tady, tyhle. Jau. Jsem asi mrtvej. Co jsi měl u sebe, hovno? Krumpáč jenom, nic zvláštního. No dobrý. Oh shit. Co je? Já jsem měl ještě si u sebe jenom meč a krumpáč. On se na mě parpe, když já taky padám. Myslím, že už by se to mohli ukončit. Dobrý, tak to ukončíme tady tím failem. Hele, já žiju, dobře. Hele, tady je díra, jsem si všiml, čů. Kde, vole? Pod tím bedrockem je díra. Kde je bedrock? Tady.
Ty vole, troller. Troller, ty jsi troller. Tak dobrý, tak my už to budeme pomličku ukončovat, takže v příštím díle teda se dopravíme tamhle k té písečné trojírně. A začneme asi tím, že spadne ten písek na nás, postavíme si netrportál, tady to už budou dělat víc pro. Ne, nebuchy. Tady to bude udělaný líp. A to já se s váma pomaličku budeme loučit. Jsem frér. Tady to jste teda neviděli. To viděli. Ještě... Hej, jakože jsi mě strčil, jo. Hej, co mě strkáš? Au. Už to ukonču. Já asi nikam letím. Jo, dobře, já jsem pro. Bacha. Holy shit. Jo, dostal si vlet máka. Ale tamhle je pavu. Hop. Tak pojď jsi. Tak teď jsme malém přišli o vodu. Au. Teda. Pojď, piku, pojď dobře. Au, au. Ne, proč jsi spát, mohl, ne. Musel spát za tím pavoukem, nic. Mě říkal, že už to budeš končit. Dobrý, tak jo. Takže se těšte do příštího dílu, posledujeme si netreportál, začneme s pískem. A teda já se s váma loučím. Půjdeme pískem. Čau. Čau.